otázky na Kudlovou polévkou přednese Tomáš Klus. Tohle je spíš drobné, než to, co bych dál chtěl dát.
začínám se potít a to nejenom pod rameny, jsem úplně celý už splavený, nic co bych chtěl, ale ženy, ženy. Tohleto téma mi dal celkem zabrat, jsem to celé zbabral, protože prostě polívky nejí. Že mě máte za přítele, protože já kdybych chtěl, tak už vlastně ani nemám paní, nemám nic, přátelé. Mrka svědlenecky, miluji vás všechny.